Jede. Dobrý. Marketo, pojď, prosím. Do samé kamery. Mě neutečeš, Zdeň. No jo, jen si jdeš na lesko, jdu na lesky. No musíš. Tak jo. Pojď k nám, jo. Tak já myslím, že mohu mluvit tady za všechny kolegy, že klobouk dolů před vámi především, protože jste zaspívali, jak nejlépe v dané situaci jste mohli. A není to žádná legrace. Myslím, že všechny ty výkony byly příjemný, že se na vás hezky koukalo. Nicméně všichni se tam nevejdete, takže jsme museli nějak rozhodnout. Tak když začnu těma ženskýma rolema, jsou tam dvě, Eliška, soprán a Salomena alt. Takže jsme vybrali na Elišku první obsazení Barča Veselková, druhé obsazení Jessica. A na Saloméno první obsazení Iva Podzimková, druhé obsazení Fína. A protože ještě dneska se nemohla účastnit konkurzu Majda Sobata, která si myslím, že se toho taky zhostila dobře, tak jsme si dovolili udělat třetí obsazení. I když nevíme, jak to potom bude s těma představeníma, jestli jich bude natolik dostatek, abyste si mohli zaspívat plnohodnotně všechny tři obsady, ale to zatím teď nebudeme řešit, to se uvidí. Ale i kdyby ne, tak třetí obsazení je Denisa Forvalská, Eliška, Dominika Forvalská, Eliška a Majda Zubata dodatečně zaspívá, samozřejmě nedostane to jen tak pro nic za nic, bude muset zaspívat stejně jako vy před komisí, ale předpokládám, že to toho zhostí dobře, takže Davidová Salomena, takže tři obsazení. A chlapci, nebo muži, první, tady máme v podstatě nedostatek těch mužských hlasů, takže obsazení je jenom jedno. Ovčák, Honza Šerpán, ta hlavní role, pardon, říkám to špatně. Na hlavní roli máme dva solisty, ale první obsazení je Honza, druhé obsazení jste vy, pan Příš, říkám to správně. S tím, že byste samozřejmě musel nastoupit k nám do školy a musel byste začít tvrdě pracovat, protože i před vámi dvěma klobouk dolů, prostě jako oni všichni ostatní, co tu stojí vedle vás v řadě, mají tu výhodu, že už x let sem chodí a s tím hlasem pracují, ale váš hlas je natolik dobrý, že se s ním dá pracovat taky, ale musíte počítat s tím, že to bude chodit. Musíte trošku máhnout, jo? No. Takže takhle jsme to rozhodli. Jenom bych ještě k některým z vás, bylo vás minimum, ale když už se rozhodnete jít do nějakého konkurzu na cokoliv, tak bych prosila příště, abyste k tomu přistupovali, zejména pánové, tam na kraji stojící, zodpovědněji, protože nepůsobí dobře, když přijdete a lidovou písničku ani neznáte text té písničky. Co tam, že jste ji zaspívali a kapela, ne každý má k dispozici korepetitory, to naopak je jako těžší, když se zpívá bez doprovodu, ale když se nenaučíme text, tak mi to přijde taková trošku jako nezodpovědnost. Jo, tak pro příště, když už se někam budete připravovat, tak bych prosila svědomitější přípravu, je to prostě, něco to o vás pak vypovídá, jo? No jinak teda opravdu, myslím, jestli kolegové ještě chtějí něco dodat, já si myslím, že jste předvedli krásné výkony. Když můžu mluvit za mě, tak u většiny mě nastavila kůže, takže to taky o něčem svědčí a já osobně mám teda z vás velkou radost. Takže děkujeme. Víte, ještě jestli kolegové chtějí něco dodat, jestli že ne, tak kostky jsou vrženy a začneme tady pracovat. Jenom bych poprosila ještě tady paní kolegyni Mařátkovou, jestli už chce něco říct k tomu, jak by to vypadalo jakoby s prací v té skupině, nebo si na to uděláte fakt. Já si na to pak udělám, ale nicméně to s vámi, co jsme vás vybrali, samozřejmě od příštího roku
se ptám, v dramaťáku budete mít speciální skupinu, budete se mnou pracovat, budete pracovat i ve skupině tady s paní učitelkou Duškovou, abyste v podstatě se zdokonalili jak pohybově. Ale tak... je drsná teda. Jo. A my samozřejmě budeme hodně pracovat na tom mluvním projevu, na tom uvolnění, na tom, abyste jako to zvládli i herecky. Jo, což je pro vás vlastně pro zpěváky zcela nová věc, takže protože většinou zpíváte i s kapelou, nebo prostě když zpíváte, tak stojíte. Takže opravdu ten příští rok budeme věnovat tomu, abyste se na tom jevišti cítili dobře, i ne jako zpěváci, ale jako herci. Hmm. Protože tam bude i nějaké mluvené slovo, budete prostě normálně hrát divadlo. Takže příští rok se vlastně asi pravděpodobně takhle v té skupině, co jste vybraní, budeme scházet a budeme pracovat na tom, abyste se taky sehráli všichni dohromady, abyste věděli, co od koho můžete očekávat na tom jevišti a takovéhle věci, prostě, aby jste se tam cítili dobře. Samozřejmě, že s Honzou, který už studuje na vysoké škole, bude muset asi domluvit nějaký individuální plán, nebo jestli se z toho vrace se třeba na ten pátek by dostal, to už potom je spíš organizační věc, ale myslím, že když budeme všichni společně chtít, tak se dobře a dobré dílo podaří. Ještě se chceme zeptat, jestli vy se nechcete něco do toho vyjádřit. Ale to je rozhodně. No, takže pakliže nemáme ani jedna strana, ani druhá strana nic, tak já ještě jednou děkuju, moc jste nás potěšili a užijte si ten víkend, buďte zdraví. Já vám taky ještě chci všem moc poděkovat, že jste přišli. Krásný výkon, opravdu krásný výkon, jsem si to užila. A doufám, že tak, jak my jsme nadšení tím muzikálu, že budete i vy, se podaří dobrá věc vůbec teď po tomu celoškolním projektu. Takže děkuji moc. Tak, děkuji. Děkuji.